Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze Hry City Skylines. A máme tady naše poklidné sousedství, tady u řeky, u splašků, odpadků. Ne, ty jsou tady, ne? Ty jsou tamhle. Jo, tamhle, tady je takhle výpust. No, to je taková naše hezká čtvrtole, taková dlouhá. Jedni to mají skvělý, že tady mají ten smrad z toho odpadu, druzí to mají dobrý, že tady mají smrad z té dálnice, bydlení za všechny prachy. No, já jsem si zase jako minule a předminule a předpředminule hrál trošku, takže jsem to tady jako zvětšoval, rozšiřoval a tady jsem něco jsem tady prostě stavěl takhle, no. Málem jsem z toho zkrachoval. A třetí máme. No a tady jsem udělal další takovou jakousi čtvrť hezkou naši malou. Hele, ono to je docela na kopci, ty krásy, jsem se ani nevšiml, že to až takhle jako na kopci. Eustý, ty mají výhled tady, no nekecej. Masakr. Tady to údolí, to je docela dobrý, hele. No, takže tady povede takhle ta silnice někam dál. Pravděpodobně by mohla vésti skrze tunel. Tady by mohla vést, až tady třeba se napojit na tohle. To by bylo dobrý. A bude pokračovat dál, třeba dál, tady takhle, tady horské nějaké oblasti. No, a já jsem vlastně potřeboval to rozjet, abychom dosáhli 5500 lidí, protože při 5500 lidí se nám odemkne spousta dalších věcí, tady už kousíček zbývá, tak to trošku popoženeme jako, že jo, lehce. Tady já plánuju nějak jako udělat další čtvrti možná, nebo spíš průmysl, že bychom tady udělali. Úplně nevím, někdo mi ještě říkal, že bychom mohli tady dát ty taxíky jako to stanoviště. Ono to je docela hlučný zase na druhou stranu. Ale zase jako tady nikdo moc není, takže to můžeme dát sem klidně. Tak. Bude jezdit taxíky a vozit lidi do národního parku našeho. Stezka vede tady kolem teda obydlí a už to není tak jako volná příroda. Už jsme velké město. Už jsme velké město. Paráda, odemkl se nám další čtvereček a můžeme je zdaňovat, máme unikátní budovy, vzducholoď. Já nevím, že mně přijde takový strašně zvláštní stavět při 5500 městě metro. Jo, nevím. Můžeme si hrát s daněma a hroboschody, VIP area, and all shelters in policy area are reserved only for the citizen living in the policy area. Já můžu vytvořit speciální zónu, jako district, kde bude speciální nějaká vyhláška. A ty lidi, kteří žijou v té zóně, budou mít svůj speciální bunkr a nikdo jiný tam nebude smět jít. Ty kráso. A konečně můžeme dělat kanceláře. A high density, commercial a residential, takže takže ty věžáky, který jsem hledal. University. Rybářský ostrov. No nekecej. Aj, spalovna. Konečně. To potřebuju. Vězení. Já jsem nikdy nepostavil vězení, ty bláho. Tady máme nějaký. To je velký ten, velký kryt. Tady máme policejní vrtulníky. Tohle je vysoká radiová věž. Tohle je. To je na požáry. Jo, to můžou kontrolovat vlastně lesní požáry, aby se nedostali úplně k městu. Já mě tam jeden zuřil. Tohle je meteor, tohle je zemětřesení, tohle je. Balóny, no paráda. Zastávka. Ty kráso. Spousta věcí, které myslím, že 5500 město úplně nepotřebuje, ale. Dobře, hro, dobře. Jo, mimochodem, ta hra mi přijde nějaká potichá. Já si zkusím podívat jen tak jako lehce na
Ne, hlasitosti směšovač dobrý. Tak nevím, proč to je, tak to zkusím ještě. Lehonce jako zesílit. Dobrý. Tak, tím pádem tohle se nám odemklo a my můžeme začít budovat zde ty šílené naše stavby a všechno. Tak, tady je to mimochodem tvořeno... tady jsou tvořeny ty, tady jsou tramvajové tratě, což je něco, co jsem ještě nedělal v téhle hře, takže to bude taky zajímavý. Je taková jako tramvajová tam. Ono je blbý, když to člověk nemá všechno odemknutý, protože to minulý město, který jsem si dělal, tak jsem měl mody, že jo, a odemknete všechno úplně a nemusíte se starat o to postupné nějaký plánování a teďka jako to nemám úplně v hlavě, jak si říkám, jako kudy má teda ta tramva pojede, pojede jako takhle. Jo, jako objede to celý, ta linka, to je jedna věc a druhá věc. Metro, to jsou tramvaje, to stojí kolik? 40 tisíc. Depo. Jak se to... Nepotřebují nějakou tu toč? Nepotřebuju náhodou nějaký jako, kde se otočej. Se vsadím, že to jim tam, no nepotřebujou, když já toto, když já z toho udělám okruh, že jo. Jako teoreticky nepotřebujou, tady stačí, aby byla třeba tahle budova, to se napojilo, boom, a pak až tohle bude, tak se to napojí, což já to pak napojím. Teď to dělat nebudeme, teď je to úplně zbytečný, teď tady se hlavně nikdo nebydlí. A my tady postavíme normálně ty kancly, hele. Jak to uděláme? Necháme bydlení třeba tady v té zóně a tady uděláme kancly. Uděláme tady kancl, tak pro začátek. A bydlení uděláme třeba zde pro začátek. Tak a vodu tam mám, ne? Jo, nemám. A... Okay. Spojíme to. Já vím, že to nemusí být spojený, ale já nevím, mi to přijde prostě nějak jako takový jako logičtější, že je to spojený. Tak, no a samozřejmě elektřinu tam musíme nějak zavést, že? Což je taky super. A jo, tady uděláme z toho obchodní, tím pádem my zavedeme elektřinu takhle, tak, to je jedna věc. Druhá věc, já potřebuji spalovnu. Tebe, ano, prosím, pěkně. Tebe. Tak, ne, neodklikne se? OK, tak tohle je empty building, tak to vyprázdni. Tam není voda ve spalovně. Aha. Dobrá. OK. Za chvilku budete mít elektřinu, no už máte, výborně. Takže to je tohle, my potřebujeme ještě, víte co potřebujeme? My potřebujeme místo pro naše autobusové nádraží taky. To je další věc. Protože prvé, než začneme tady... 60. Než začneme tady projekt s... wow, to by bylo hodně divný. Než začneme náš projekt s tramvajema. Jo, ono se to hlavně dezobrazí, kde to můžu postavit, protože já nemám dost peněz. Fuck me.
tak tady uděláme aspoň autobusovou linku, která to objede, že jo, odsaď třeba. Já úplně nechci, aby tam lidi jezdili autama. Jenom autama, nebo spíš, aby se tam dostalo víc lidí. Takže... Jo. No, samozřejmě tady musíme udělat taky ty věci jako hasiče, že jo? Hasiče by to chtělo jako asi primárně, protože nám by pak mohlo to nemile zhořet všechno. Kolik stojí tohle? 9000. Já mám tady lesní požáry mimochodem, tady v té oblasti. Takže tady bych postavil takhle tu strážní věž, která by to hlídala. Tady byl celý lesní požár. Je nejhorší na těchto katastrofách a na tom, že já si to hraju takhle sám pro sebe. Že většina těch katastrof se děje, když já to nenatáčím, že jo? To je blbý. No. Takže tak. Tady stále nemáme zaměstnance, co je taky na prd. Lidi přijíždějí auty. Vůbec stačí, až ty lidi jako přestěhujou semhle, tak to vytvoří jako komplet nový oblasti tady. Tady by to teda mimochodem taky chtělo asi nějakou jako spalovnu nebo něco takovýhleho. Takže si říkám, že bychom tady mohli postavit takhle něco zatím. Já to jenom postavím, abych jako to úplně nezapomněl. Brum, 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 brum. Jsou dálnice tady. Tak, poptávka po kanclech roste, takže ano, ano, ano. Má to další věc, já budu muset postavit střední školu, protože v těch kanclech pracují vzdělanější lidi, že? Yep. Well educated. A já jich jako úplně... Mám je vůbec? Jak jsme na tom se vzděláním? No, educated, well educated a uneducated. To je v pohodě. A problém je, že máme jako jenom jednu základní školu, že jo? Hele, ta není ani plná, oni to museli nějak... Jo, druhou máme, OK, tady jsem dělal druhou. V pořádku, ale střední školu nemáme vůbec žádnou. No, a tady nejsou vzdělaní lidi. Takže my budeme muset tady postavit školu, asi primárně, já ji nemám vůbec. No, a my to můžeme postavit tuhle střední školu pro, kolik je to, 1000 studentů. Nebo... To je základka. Tohle to je moderní... Střední škola pro 4500 studentů a stojí to jenom $1000, taková čítovací škola. Jsem se to stáhl teda jenom kvůli tomu, kvůli té budově jako takový, ale... To je 600 studentů za 15 000, taková zajímavá střední škola. Tohle to teda by nás vyšlo, počkej, kolik že to stojí 15 000? 15 000, tohle nás vyjde 24 000 a je to 1000 studentů. Já myslím, že 1000 studentů nepotřebujeme, 600 studentů stačí. A my to postavíme sem, tady k té hlavní avenue. Tak. Všichni jsou úplně z toho jako brutál nadšený. Samozřejmě jsem to mohl postavit teda jako asi blíž, třeba sem někam, ale tady se bude ještě dál nějak rozšířovat. To je v pohodě. To je v pohodě a... Jo, to je zapauzovaný, ok. Jasně, zapauzuj to. Ty kancly vydávají docela hluk, že jo? Ne, kancly nevydávají, jenom ekonomie. Jako business. Tak jo. Všichni potom toužej, tak stavíme dál. Jo, ale ono nám to možná odčerpává lidi odsaď, že jo? Neodčerpává nám to lidi odsaď.
co se jako bydlení týče. Co možný, ne? Uvidíme, uvidíme. Stále nekonečná poptávka. Chtěl by to nějaký park ještě tam prdnout. Co je tohle z toho? Jo, běžická trať. Basketbalové hřiště. Mini. Hele, mini soccer field. Za 15 000. Za 15 000 tenis klub. 26 000 tohle. 4 000 basketbalové hřiště. Jenže tady je tak nerovný terén. To mě trošku jako sejří ten terén tady. No to bude vždycky strašně zdeformovaný. A tohle vypadá dobře, ale dokonce tam hrajou. Ty kráso. Masakr. To je dobrý. A proč to potřebuje elektřinu? Tam jsou světla asi. Okay. A jo. Zatím to asi připojíme teda k něčemu. Tady k tomuhle. Tak jako fakt nech... Jako ne jo. Božínku. Co když to uděláme takhle? Ne jo. Prej ne. Ne, tak ne. Co takhle? To jde. Já vím, že bych to mohl dělat tady, ale já tady budu stavět, tak to nebudu za chvilku zase bourat, což budu stejně, to je jedno. Tak, tady už se nám někdo odstěhoval. A co tady všechno musíme? Třeba ty policajty by to tady chtělo. Kolik stojí tohle proba? 60, ne, hasiče, 60 tisíc hasiči, jo. Ty velcí. Je drahý. Jaký je v nich rozdíl vůbec? Množství vozy, jasný, ok. Kliniku. Jo, už chtějí odpadky. Můžeme udělat druhou tu spalovnu za 30 tisíc, to je docela drahý, ale. To je docela drahá sranda, můžeme... Kolik tam je? 74%. To už je plný, jo. Ty kráso. No, tohle má co dělat. Hele, my to musíme to? Já musím si vzít půjčku. Jo, já už mám jednu půjčku. OK, OK, dobré. No ne, tady musíme to, tady musíme odpadky, no, řešit. Já nechci skládku teda další mimochodem, jo, ale tak jako... Uděláme spalovnu tady, no. Tak, kolik chodí studentů? 600, no ty bláho. To je plný tady. Tak, můžeme mi tady vybudovat třeba něco jako hezkýho? Třeba, no hele, studenti rádi jedí a myslím si, že si rádi dají nějaký to KFCčko takhle, když mají mezi přednáškama, tak uděláme KFCčko hnedka vedle. Mimochodem tento stream není sponzorovaný, ne, jinak. Tento stream stále ještě není sponzorovaný společností KFC. Wink, wink. Když na tím tak přemýšlím, tak já bych jako ten sponzoring jima klidně bral, jo? Mumlinko by byla teda asi radši za mekáč, kdyby nás sponzoroval. Tyjo, kdybychom měli vlastní burger. Jako Jirka Král. Ty kráso, to by bylo hustý. Dal bych si ho třikrát a už bych ho nemohl ani cítit, protože bych se ho rychle přejedl. Ale jo. Sem, pojď. Tak.
Hele, tady nám to nějak od to, no, tady nám to nějak odchází, ty lidičkové. Víte co, já to zbourám. A víte co, já se vás furt ptám, jestli víte co, a vy samozřejmě nevíte co. Škoda, že to nejde přepsat, Stavíme tady kancly nějaký. Já jsem to nechtěl stavět, tam jsem chtěl udělat cestu, ale to už nějak asi nevychází úplně. Tak, tady to roste, tak postavíme tohle třeba. A... co tady ten kousíček jeden, pro boha. Kam bychom to ještě dali? Alelele, tady nám došlo k přepadení na parkovišti. Tyhle taky nemají odpadky, do prkínka. A tady bychom mohli udělat nějaký kanceláře, a jen taky menší. Tady bude most nějaký zase mimochodem, ale samozřejmě vůbec nevím, jak to tady udělám. Tak, naše milá spalovna, na kterou nemám na spalovnu, takže smůla. Velká odpadková krize nastává v momentě tomto, v roce 2027, 7. ledna. Ty nákladňáky odsaď jezdějí... Jezděj, dobrá. Když dám všechno jako takhle, bude to všechno dávat do té spalovny, do které se nic samozřejmě nevejde už. Jo, oni jezděj sem. OK, možná. Tam se taky nevyleze. Tohle taky trošku je to, že jo? Děláme improvizované... Počkej, to je moc to. To je moc zatím, to bude zase. Počkej. Tak jsem to nemusel takhle blbě. Tady to někde bylo. Tak. Pojďte, děcka. Ale máte skvělý, tohle to je Cooper Bridge. Tohle to ale jenom tak jako operativně přejmenuju na Trash Bridge. Odpadkový most. Jestli se nám to šrocuje všechno, možná upgradeu silnice, ne? Než možná, co? To je paráda. Proč nám tady chybějí lidi? Co tady chybí? Highly educated. OK. No ale to už jsou ty... Ne, to jsou furt obchody. No, oni vyupgradeovali strašně a nemají zaměstnance, no. To jsou trojky, no, oni nemají highly educated. Highly educated je high school, nebo... Ano, skvěle. A highly educated je high school, nebo... nebo university. To by mělo být university, ne? Highly educated. Nevzdělaný, základka, střední škola,
a univerzita. Že jo? No jasně. Musíme udělat tu, musíme udělat střední, tu ještě vysokou. Hele, půjde to, to půjde, to musí jít tohle. Mi neříkejte, že to nejde tohle. Ha, teď to šlo, teď to tam bylo. Nekecej. Jsem to viděl. Ha? Aha. No. Ne, teď nemůžeme skončit. Jo, já nemám prachy. Okay. Já myslím, že to nejde, že to je moc to. Já nemám prachy. Ticho, takovýhle cesty taky existují ve světě. Jo, tak v klidu. Oho. Oho. Ale to se mi nechce tady. Já to nechci až takhle jako křivě udělat. On to nějak nepůjde, ale. On to nějak nepůjde. Tak jo. Máme jaký spojení tady. To je můj typ města tohle. Tak ano, nemáme vzdělané studenty. Univerzitu, ano, to nemáme prachy. Kolik stojí vysoká škola? Vysoká škola stojí 75 tisíc, blbci. Tak jo. Vytížený v obě spalovny naše. Oni totiž já je zbourám, oni se tam znova postaví. Rychle vyupgradujou na max a... Smolík. Tebe jsem nechtěl zbourat, pardon. jo, tady už jsou ty, no. Oni nemají ty univerz... A ty kancle vlastně, já myslím, že se tam potřeba jenom educated a well educated do určitýho, do určitý úrovně a pak až highly, ale oni jsou už od začátku highly. Zrada. Wow, 17 kriminálníků z 20 zadržených. Tady kolik? 18 z 20. A tady nikdo není, ok. No, to je hezké, takže to bude chtít průmysl, helejte se. On to bude chtít zase někde udělat ten průmysl, já jsem to začal tady jako lehce dávat nahoru, ale ono už to nějak nešlo a hlavně tady nejde jako úplně stavět. No, jde tady trošku ještě takhle. Takže to uděláme takhle. Akorát nevím, jestli jsme ještě v distriktu. Jsme ještě v distriktu, výborně. No dobrá, tady se nám lidi stěhujou, nebo co to je? To je obchod. Dobrá, tady ten můj výtvor, tomu, o tom se radši bavit jako nebudeme úplně, jo? OK. A to vede sem a pak to povede sem někam, tady to uděláme, tady bude možná to, možná nějaký průmysl nebo něco, když už tady máme, jak se na tom vůbec s elektřinou, a jo, dobrý, voda dobrý, já jsem udělal druhou pumpu, i když nevím jak to,
jsme na tom. Jo, Switch, taky dobrý. Switch je v pohodě. Jo, já jsem udělal vlastně i druhý Switch, tak to. Tady nám hodně, jako to lidi opouštějí. Ono to bude chtít udělat ty busy, no, jenže problém je. No, a potřebuji depot, to je za 30. Ale potřebuju taky to nádraží, pak, ale já spíš potřebuji vymyslet jako kam. Sem ho dát nemůžu, protože tady bude sloup. Hele, sem ho můžeme dát. Tam jsem přesně chtěl dát ty tramvaje. Ale to je jedno, tam dáme v obojí. Tady akorát mi to hlásí not enough money, což je v pohodě. Ale tady by to bude chtít asi trošku nějak jako vyrovnat možná. Lehce. Možná lehce zvednout. Tak. Že by. To by šlo. Je, vždycky to nádraží, ono se tak hnusně zdeformuje, se mi nelíbí. Tohle to vypadá, že půjde do země zase někam. Nevím, možná to bude v pohodě. Ale hlavně potřebujeme teda 30 táců na to depo. Na depo. Tak, potřebujeme parky nějaký, ještě když už jsme u toho. Koupaliště, to je hezký. S tím si taky chci vyhrát pak, ale jako na to není úplně kdy v tom videu, to je zbytečný asi. Mě baví, jak tady je, kde to je, malý park, kráva velká. A samozřejmě mám o políčko blbě. Počkej, co? Oh, hello. Jsem se to nevleze. Jsem to blbě. Blbě jsem vystavil ty. Budu mít takhle parčík, aspoň nějaký malej. Co oni chtějí teďka? Education. Oni chtějí základku. Můžem základku. Za 10 tisíc. A nebo za 12,5 tisíc. To má 550 studentů, tam má 300 studentů. Hele, dáme tuhle. Je to sice asset, je to takový jako. Jako není to cheatování, ale má trošku lepší parametry možná, než by měla mít asi ta základka. Mají to tady blízko do parku, si tam můžou zajít hezky, tak. Výborně, ty by měli všichni začít jako upgradeovat, jak zběsilí. Co je to zelený tohle? Jo, ono to nemá dost zákazníků. OK. To jako lidi nenakupujou, nebo co? Stavíme další. Další baráky. Jo, oni nemají vodu tady, sakra. To řeknu, ne? Odpadková krize pokračuje už čtvrtý měsíc. Přesně. Takže to je taky hezký. No. Někdo ne. Jo, tady hořelo. Oj, tady fakt hořelo. Ups. Jo, tady jsou lidi na vyhlídce. To je hezký, to je paráda. Tady taky, to teda není úplně jako nejlepší vyhlídka, co tady je v tom parku. Taková Bčková, ne Cčková, tohle je taková. To je dobrá ještě vyhlídka. To je fajn. To je nějaký dědek tam? No, to je fakt dědek. Senior. Ja. Hele, to bývalo takhle? Jakože fakt to byl i vzhledem důchodce. Ty vemte si, že bydlíte třeba tady v tomhle baráku, který vám málem zhořel teďka. Takhle vidíte, máte rozhled. Dá se to nějak
tak jinak. Je to takhle až, filmová kamera. To je super, a jako, jo, přepíná to, dobrý. No, zrovna tu zhořelou oblast, hezký. Takhle vidíte na celý ten kopec s těma, s tím centrem, to je zajímavý. Zoom. Tohle se mi líbí, tahle avenue tady. Kopec až nahoru. Jsme mohli udělat tam tramvaje, to můžeme upgradeovat, když tak. Udělat tramvaje, bylo by to jako v San Francisku. No, pěkné. Pěkné to je. A je věžák obrovský, přeplněný odpadkama evidentně. No. Spousta nevzdělaných lidí, škola už je určitě plná. Není plná, hele. Není plná, zaplňuje se. Střední škola má problém s odpadkama. KFCčko je v pohodě, tam bylo málo lidí. To, že tam chodí tak málo lidí. Je škoda, že ono to vlastně nefunguje jako veřejný občerstvení, ale jako park, jo. No, ježišmarja, 36 minut, no teda. To jsou věci. Dobrá, já vám tak pro dnešek asi děkuju za pozornost. Já to tady zkusím nějak jako zase... Nevím, kam vedu tenhle most, teda další most bude tady. Povede takhle někdy, až budeme mít tu oblast. Další oblast, kterou asi koupím, je takhle tohle. Asi určitě, protože díky tomu budu moct napojit ty nákladáky rovnou na tu dálnici a nemuset je hnát přes ten kruháč a přes tuhle tu šílenost. A odemkne se nám tohle a budeme tady moct zvětšit takhle tohle. Tady to protáhneme celý dál, takhle to protáhneme a tady protáhneme možná takhle, uvidíme, nevím, nějak si s tím vyhraju. Aby to vypadalo zajímavě. A nebylo to úplně funkční. Asi tak. Dobrá. Tohle, no tady hoří. Tohle je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost. Žádná katastrofa se bohužel nestala, no hold. To se stává, že se to většinou nestává. A my se, to je takhle. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.